Na rohlíku seženete po celý rok suroviny z mezinárodní kuchyně na jednom místě, a to včetně čerstvých potravin, jako jsou netradiční zelenina nebo exotický ovoce. A právě těmhle exotům se podíváme na zoubek, respektive na dužinu a jadýrka. Začneme papájou. Ta obsahuje skoro každý vitamín a minerál, který tělo potřebuje. Mám ji tady ve třech vydáních. Tohle je ready to eat papája, takže k okamžitý konzumaci vždycky odkrojte oba konce, rozpůlte, semínka vydlabat, slupku odstraníte jako u melounů. Chuť něco mezi melounem a broskví. Papája formosa je větší a lahodnější od rudou. Obě ale chutnají skvěle jenom tak, v ovocných salátech, možná je i tepelná úprava. A do třetice nezralá zelená papája, která se používá hlavně v asijské kuchyni. Třeba nastrouhaná do zeleninových salátů, anebo na kostičky do curry. Vždycky ji předtím ale oloupejte. Na řadu přichází dračí ovoce. Ono to vážně vypadá, že se z toho za chvilku vyklube malej dráček. Je to plod kaktusu a bacha, ve volné přírodě jsou hlavními opylovači jejich květů netopíři. Zase jsou tu tři provedení, s bílou dužinou, s červenou a ještě žlutá. Rozkrojit můžete buď podélně, nebo napříč. Každopádně to vypadá nádherně. Textura podobná kivy. Žlutá je zlačí, větší semínka nevadí. Červená verze, taková svěžejší než žlutá, míň sladká, ale výraznější než bílá. Další možnost konzumace jsou měsíčky. Ta slupka jde oddělit prakticky sama. Pitahája je považovaná za super potravinu, oblíbená do smoothie nebo proteinových nápojů a dužina se dobře mrazí. Mučenku neboli marakuju už jste asi ochutnali, je součástí mnoha skvělých dezertů. Existuje zase spousta druhů. Stačí ji rozpůlit a vydlabat dužinu se semínkama. Ty klidně můžete jíst křupou, je to něco jako s granátovým jablkem. Ale nikdo to radši bez nich. Potom pasírujte přes cedník. Sluší to na jogurtu, panakotě, do cheesecakeu a tak dále. Hadí ovoce neboli salak si vysloužilo svoji přezdívku kvůli krásný šupinatý slupce. A teď jak se do toho dostat? Zkuste odlomit tu špičku, pak už to jde vlastně celkem jednoduše. Uvnitř vidíte takovýhle segmenty. Vypadá to trošku jako stroužky česneku, ale velký. Uvnitř jsou ale jadýrka hnědý, který se nejí. Sladonký. Konzistence připomíná trošku jedlý kaštany, lehce to křupé. Ale bacha na to, rychle vysychaj, takže sníst co nejdřív. Tenhle chlupáč je příbuzný liči, rambután je ale chuťově výraznější. Potřebujeme se dostat do té slupky, jde to celkem jednoduše, ať už podélně nebo příčně. Tak už jde takhle vyloupnout. Druhou půlku lehce nařízněte a pak by to mělo jít vytlačit. Ale bacha na to, uvnitř je pecka a ta se nejí. Skvěle se hodí do kompotu, džemů i koktejlů a má příznivý nutriční hodnoty. Tamarilo vzhledem připomíná rajče, ale chutí spíš granátový jablko. Dužina je měkká a šťavnatá, slupka ale hořká. Neloupe se snadno, nejlepší je plod vložit na chvilku do vroucí vody a pak to jde s nás, než vidíte u mě. Tamarilo krásně obarví smoothie, je svěží, nakyslý, chuť vás určitě překvapí. Pak tady máme lulo. Slupka se nejí, dužina připomíná želé a chutná jako něco mezi angreštem a kiwi. Mangostán jsem si nechala až na konec. Ta slupka je taková dřevnatě tvrdá. Zase to obřízneme. Dostat se dovnitř není úplně jednoduchý, chce to ostrý nůž. Vyviňte lehký tlak. Jsou tam takový mrňavý segmenty. Krásně měkonký. Uvnitř je pecka, ale ta by neměla vadit. Koukala jsem na spoustu videí i z Asie. Všichni to tam jí. Prostě v celku. Musím říct, že tohle je teda moc dobrý. Krom toho má spoustu vitaminů a používá se do života budících nápojů. A skoro bych zapomněla na banánové listy. Rychle vysychají, tak je skladujte v pytlíku. Nejčastěji nahrazují pečící papír, využívají se při vaření v páře a skvěle to vypadá při servírování. Tak doufám, že jsem vám pomohla s výběrem vašeho kýženého exota. Je fakt, že v tomhle sortimentu se nový zážitky pro vaše chuťové pohárky hledají hodně jednoduše. Tak jim to dopřejte.